Než video začne, tak vás chtěl upozornit, že ve videu nebudou cenzurovány žádné vulgarizmy, protože si myslím, že to k hororovkám tak nějak patří. Děkuji. To je ta nejdebilnější chvilka, co mohla nastat. Freddy, počkej, já jsem tady! Dneska tady máme 7. díl z Five Nights at Freddy's Security Breach. Začínáme teda někde trošku jinde, než jsme skončili. Protože jsme asi tak nějak trošku koukli, kde co máme dělat, protože jsme byli lehce zmatení. Ano, a neviděli jsme, kam máme jít. Zjistili jsme, že máme jít za Monťákem. Přesně tak a... A že s ním budeme mít jednou jen na fight. Něco takového, no. Takže jdeme tady. Tak a na druhou stranu bych tak typnul, no. Jsou 4 hodiny ráno. Aha. Mimochodem, pokud jste neviděl předchozí, tak ho máte tady v kartě. Sorry, já jsem jednul do mikrofonu a měl jste tam menší e-rape chvíli. Co to je? To se neboj, tady nic není, doufám. Tak, tady máme Monťáka. Tady máme jít za tímto týpkem. On nám vezme party pass. Party pass. Tak, prosíme, to je něco jednoduchýho. Kde to kurva jsme? My jsme v nějaký džungli jeho. Takže tady je jednička, dvojka, tady asi máme jít. Tak jak postupně, ale jako nemám z toho nejlepší pocit, nevím, co to máme dělat. Fuck. A už nevidí. Jo, takhle ho určitě obehčíš. Počkej, schody. No. To je první jumpscare od Monteho, kámo, za celou dobu. A jo, ty tam nemáš vůbec chodit, ty pěle. Co? To jsou schody. Aha, pecka. Co to je kurva, kurvený krokodýle? Musíš jít takhle a skrze toho golfové hřiště takhle to měl. Jo. On mě vidí. Kde byl? Přede mnou? Jo. Aha, tak to jsem ho neviděl, kam? Tady, jak jsem při dveře. Jo, to je ono. The security office is nearby. A tím, že je tu safe, tak tady asi něco teď začne dít. Takže exit, tak půjdeme do exitu, na to nepůjde volat, samozřejmě. Tady asi. Oh, přič se toto. Jo, ty máš jít, tady máš jít, no. Aha. Upgrade musí vzít, tady balíček. On řekl, že mám jít pryč. Jo, ty můžeš stanovat lidi. Cože? Ty můžeš stanovat takhle tyhle ty animatrony. Jak? Co mám dát pro to? Počkej, já možná... Pěkně. Já se omlouvám. A byl tam security pass. Tady ho máš nalevo. Nalevo! A teď to nějak začalo více hrát, vole. Tak jo, tak hrajte a já budu mít sluchátka. A počkej! A jak? Na trojce to máš. To na dvojce to? Budeš mít další a na jedničce máš flashlight. Takže když dáš trojku, tak můžeš takhle. Jsi kokot. Běží na tebe asi, mám pocit. Ano, stani ho. Jak? To možná nefunguje na ně, ale jenom na ty. Ale na Freddyho to fungovalo. No asi jo, bo on asi brýle. On říká něco o sunglasses. Fakt? Jestli nechceš hrát, to klidně zahraju. Asi jo, kámo, fakt se mi to nechce. Tak jo. Se omlouvám, guys, ale se mnou bychom tady byli dlouho. V minulém díle u Toma na kanále hrál jenom on a dostali jsme se daleko. Aha. To bylo rychle. Já chci vyzkoušet ten foťák, jestli to funguje na něho nebo ne. Tak pojď. Nejde. Tak aspoň víme, že to nefunguje, to byl můj plán. Čau. Aspoň víme, že je za náma teďko. Tam je Richard stanice, ale. A 4:15 už je. To je hodně, kámo. To je ta nejdebilnější chvilka, co mohla nastat. Freddy, počkej, já jsem tady, Freddy. On mi prostě zdrnul. Ty vole. Ale mohl nám to Freddy schál říct, že se máme vrátit. A nevím, kde jsem. Trošku hey kid, come on now, we're only trying to help. No jasně, ty chuju. Úplně bych věřil třítunovému krokodýlovi, že hej kide, chceme ti jenom pomoct. Ne, asi. Hej, to bude fungovat na všechny ostatní, třeba na Chiku a tak. A jo? Čau. Co bych ho ostopil teďka? Nevím, asi bych tě napoděkoval. Jak tam ještě ten smajlík, Bennett! Tak aspoň víme, kde jsme. Vyzkoušíme to? Tak pojď! Pojď! Funguje to! Vola, nice. A na nemoc dlouho. No. A funguje to. Jo. Víme, kam máme jít, víme, že funguje náš foťáček, ale nefunguje na Monťáka. Ty oni nám dají něco, co funguje na všechny, ale ne na toho, na koho jako teďko s ním budeme jako hodně dlouho. Jestli mě vyplivneš na toho debila, já ti zabiju. Počkej, tady. A tady mě vyplivni. Party pass! Party! Dělej! What the fuck? In the vent in a maze. Já musím ventku. Ale asi musím tady turma, no. Tady není dobré. Jo.
bludiště prostě. Jo, vy, nevím. Ty vole. A dáme pánové, teď jsme v prdeli. Jsem se posral, mám debila. To se vracíme, no. Počkej, kamery ještě máme. Vole! Počkej, není tady ta ventka? Aha, tady jsem já. Takže tam, kam mě to může dovést, je tak, tak, tak. No to je blbost, mě to nikam nepustí. No, koukám na to, no. Když takhle, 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 takhle. Někam mě to zavede, ale nevím, teď mám cestu. Chodím do kolečka, kde byl určitě. Já jsem tak a já jsem chtěl ta... Jak by mě to dalo někam? Tak já nevím, já se na to snažím přijít, ale... To je taková pič. Nezavidím ti to, kámo. Já nesnáším bludiště. Vždyť on jde zpátky zase. Ok, dámy a pánové, právě jsme se shodli na tom, že tenhle stůl je debil! To jsme se shodli několik dílů dozadu. Jaj, tohle píča, ne. No, si dobrá. Běž! Jak může vidět, kde jsem. Asi zdechnu, tak jsem na checkpointu, ale. No tam kempí na mě. Tady zkusím vyflešovat. Aha. Takže ona tam prostě stála. A čekala na mě, až vylezu. Když dáš retra, tak dá smatať. Toho Montyho. Tak to se necháme na příště, no. Možná bych si to do příště nastudoval trošku, co máme dělat. Možná, jo, no. Okej, okay, no. Když se tomu začne něco fakt zajímavého dít, tak už ne, ale... Možná bych to zase udělal tak, že tak jako v tohle video, tak to další začne až tam, kde máme. Mhm. Aspoň, že se tam dostaneme. Takže dámy a pánové, my vám moc děkujeme, že se dnešní video dokoukali do této části. Ano, části. Části. Pokud se vám dnešní video líbilo, dejte tady like, odběr a zvoneček. A pokud se vám nelíbilo, tak dejte palec dolů. To je samozřejmě taky možnost, ale vzhledem k tomu, že jste se na něj koukali takhle dlouho, tak se vám určitě velmi líbilo. Ano. Outro bude tam mít další díl, který budeme točit až zítra. Naštěstí. Ano, už se nám vůbec nechce, nemáme na to. Ano. Chuť. Je to hrozné. A pokud jste dnešní video dokoukali dokonce, napište do komentářů hashtag MonteDeJogurt. Já chápu, Monte jako jogurt. A jako Monte, ano, haha. Aha. Jako kapeš. Ha, aha. Přesně, takhle vtipný jsem. Mějte se krásně a zase někde. Ahoj. Čau, čau.